Tak rovnou skočím k prvnímu návrhu. A1 Architects ve složení Lenka Ksemenová, David Maštálka plus ještě Jakub Filip Novák dohromady a tohle je jejich prezentace. Znovu se vracím k tomu, forma prvního kola byla na odevzdání, byla na soutěžících, takže ti to se rozhodli ukázat takovouhle PowerPointovou prezentaci, na kterou se dneska podívám. Kubíková bouda do náruče Krkonoš. Já ty věci nebudu až tak úplně komentovat, vidíte to, co vidím taky. Takhle nám to bylo odprezentované, to znamená, na prvním slajdu se pravděpodobně díváme na inspirace současnou horskou architekturou, ukázky jak ze světa, tak z Česka, jakým způsobem se asi dá dneska stavět na horách. Po obrázek dál se podíváme na další inspirace, a to tentokrát jak pro apartmány, tak především pro společné prostory a místa setkávání. A to už vlastně předesílám, byla jedna z věcí, které jsme v tom návrhu hodnotili velmi kladně a která nás nějakým způsobem zaujala. A docela velká péče věnovaná těm společným prostorům toho bytového domu. Takže to není o tom, že si vezmete klíče, prostě odemknete, projdete chodbou a citnete se v interiéru, ale že i v těchto společných prostorách se to může spoustu zajímavého odehrávat. Pak následovala takováhle jednoduchá analýza některých slavných horských bout a především jejich vlastně měřítkový a velikostní porovnání. Tady vidíte 0 až 100 metrů velikost a tady se díváme vlastně na ty jednotlivé kusy nějakým způsobem zde reprezentovaný, včetně slavné morské boudy. Tady už to máme ukázáno trošku analyticky a do téhleté sestavy samostatných boud si byla ta návrhová, takzvaná kubíková bouda. To je ona. A nyní se můžeme vlastně podívat, jak vypadá to složení hmotový v této trojúhelníkové pyramidální formě, kde jsou garáže, kde jsou apartmány, kde jsou nahoře nějaké společné prostory a jakým způsobem je to vlastně zakousnutý do vlastně velice prudkého svahu, kde jsou různý výškové úrovně, včetně procentuálních nastoupení. Tady je ten FES, o kterém jsem mluvil, tady tato úroveň, možnost nástupu odsud, zároveň parkování. Takzvaných 8% ateliérů, ten objekt je principiálně orientovaný sever-jih, to znamená v momentě, kdy vám tam jdou takzvané byty pouze na sever, nezbyde vám nic jiného, než je prohlásit za ateliéry, protože nesplní podmínky na proslunění osvětlení. Komerční parter 14%, parking, který byl předepsaný a který vycházel z počtu celkových bytů. Zároveň ty společné prostory, o kterých jsem mluvil, vlastně nejenom chodby, ale jak vidíte na tom schématu, s možností propíchnout se až na fasádu, vlastně v nějakém takovém polo-otevřeném lodžiovém prostoru, dívat se do údolí, herna knihovna, klubovna, kuchyně. Tyhle ty věci byly v tom stavebním programu nějakým způsobem předepsaný, ale v mnohem nižší velikosti, než jaký byly navrženy v tomto návrhu. Myslím, že ty věci jsou pro vás rozumitelné, že všechny tyhle. Tak, tento návrh nepostoupil do druhého kola. To hodnocení poroty, vlastně, doufám, že to všichni víte, já jsem to nezmínil, ale výstava celý díl té soutěže je tady vedle ve foyer Národní knihovny. Můžete si tam vlastně přečíst hodnocení poroty toho prvního kola a vlastně důvody, proč jsme si mysleli, že tohle není vhodný přístup k této lokalitě a považovali jsme za přínosný, aby tenhle projekt postoupil do druhého kola. Já když to hrozně zkrátím, tak možná přece jenom řeknu, že se nám zdálo, že zatímco to místo je velmi významný, tak ten stavební program už tak významný není. Ten stavební program je vlastně relativně běžný, jedná se opravdu o apartmány a že vytvářet z téhleté sestavy takovýhle výrazný orientační bod, do kterého narazí každý, kdo přijede do Pece pod Sněžkou, se vzhledem k této funkci možná nejeví jako úplně adekvátní. To byl tehdy většinový názor poroty.